V současné době se na našem infekčním oddělení vyskytuje jeden pacient se spalničkami. Samozřejmě spalničky jsou infekční onemocnění, které je snadno přenosné a může dojít lehce k přenosu na další jednotlivce, jak tak řekl. Takže ty epidemie jsou velice omezené a krajská hygienická stanice ve spolupráci s naší nemocnicí provádí všechno pro to, aby ty kontakty byly zjištěny a to onemocnění eliminováno.